Start se nám připravil Aria pro výrobu do 1928. Dostáváme už do kategorie po roce 1930 a ze skakovým číslem 29
je na startu pod Morrisem Minor SV z roku 1932. Můžeme startovat. Takže to je trochu bočnosti. Já mám blbý boty a ono se tak tomu blbě může. Takže ty boty znamená. Tak, dostal s vystatovým číslem. Vystatovým číslem 30, Lipatra 57A, v roku 1932. A můžeme startovat.